Jezdci se nám už blíží do poslední zatáčky a uvidíme, jak nám to Petr Hermoch z první pozice krásně odstartuje a jestli udrží svoji pozici před Otobou. Je tomu tak, závod je právě teď odstartován a Petr Hermoch s naprostou jistotou teďka drží to první místo, naopak Otruba se tam dostává pod tlak, dostává se tam na ně Lipička i Šindelář, vzadu je tam Majer, který též je na pozici, takže uvidíme, jestli se tam dostane dopředu. Majer tam útočí na Honzu Lipičku, který je na čtvrté pozici. První, ale naprosto neohrožený Hermoch, zatím bez větších potíží. Tady jsou souboje ještě vzadu mezi Lamborghini a Ferrari, což je Jelínek. A pozor, tam problémy Klesnila. A Klesnil se propadá po kontaktu s jedním ze soupeřů. No, tak viděli jsme pár dramatických situací tady, ale už vidíme útok Majera na Lipičku. Tak uvidíme, jestli se mu to podaří. Šindelář též se tam protahuje. Došlo tam i k nějakým kontaktům menším, takže rozhodně není to v rukavičkách, jestli do toho jdou naplno hned od prvních kol, nebo od prvních zatáček dokonce, bych řekl. A Lipička stále v souboji s Majerem. Šindelář se nám tam propadl, tak pravděpodobně nějaký problém, kterého využil jak Blahu, tak Kacíř. Možná i nějaký... A Šindelář ani nenaznačoval. No, čeká, kde Adam udělá chybu. Ale zatím... tady opět velmi tvrdé. No, Adam Blahout brání to opravdu nekompromisně. Ale podívejte, Aleš Kacíř to tam pouští. Tak nakonec Šindelář čekal tak dlouho, až se dočkal Kacíř. Tak Kacíř se posunul takhle na 6. pozici. Ale Šindelář je zpět. Šindelář vypadá to, teďka tam bude mít dotačku na svoji ruku a dokonce kontakt. Tak menší kontakt mezi Porschetem a Akurou. No tak tento Porsche sandwich s opravdu pikantním středem, což je Šindelář. Na to je zatím krása se koukat. Limity. Nic zvláštního, ale tady se musíme vrátit opět do souboje Šindelář a Blahout. Tentokrát tam má Šindelář na svoji... tak tohle je neskutečné, tak teďka Šindelář doslova sundal Blahouta. Tak to byl hodně zvláštní moment. No a Jaroslav Šindelář tam odpravil Blahouta mimo trátě až do svodidel a Blahouta má silně poničený vůz. No a tohle bude samozřejmě pro mechaniky velký oříšek a bude to znamenat velké zdržení pro Blahouta. Ale tam musím říct, že zatím úplně nedokážu říct. A tady ještě pohled ne, tak oprava. On občas ten pohled opravdu mate. Tam Blahout najel do Šindeláře. No, tak za to si může Blahout sám a samozřejmě Šindelář to taky nebude nadšen, protože i ten musel zaměřit do boxu na opravy. No. A pro oba je to teda hodně nepříjemný moment v tomhle závodě. A samozřejmě znamená to, že už nebudou bojovat o ty nejvyšší příčky. No, tady sledujeme suverénního lídra závodu a suveréna letošní sezóny. Jak ve formulích, tak i v GTčkách. Málo kdy dá svým soupeřům šanci. Myslím si, že relativně spokojený bude Lipička. 4. místo si myslím, že je velmi dobré. A stejně tak Kacíř s 5. místem rozhodně si zaslouží potlesk.
A Patrik Henich na 8. pozici. Jako nováček šampionátu rozhodně dobrý výkon a první body. No ale my jsme už v poslední zatáčce. Hermoch vítězí v dalším podniku série TSL GT3 a vítězí v japonské Okajamě naprosto s přehledem s náskokem 16 sekund na druhého Otrobu. Otroba projíždí cílem právě teď na druhé příčce a rozhodně ten bude taky spokojený. Patrik Majer, pozice 3. Potom 4. Lipička a 5. Kacíř. No a 6. Šindelář. Na 7. místě potom tam máme ještě Jelínka, 8. Henich, 9. Klesnil. Slezák už projel cílem, takže ten bude brát 1 bod z dnešního závodu. No tak pokud jste neusnuli, tak jste lepší než já. Já jsem měl trošku problémy, ale nakonec jsem to ustál a můžu teda říct, že Hermich to opět dokázal. Dneska to měl trošku snazší, ale samozřejmě takový velcí soupeři jako Troba, Majer, Šindář tady byli přítomní, takže to určitě nemůžeme ubírat z toho výkonu. Takže si to Hermoch rozhodně vyjel naprosto právem a zaslouženě. No, mezi tím se podíváme na oficiální výsledky závodu. Petr Hermoch teda jasně první, druhý Otroba, 3. Majer, 4. Lipička, 5. Kacíř, 6. Šindář, 7. Jelínek s jediným Lambem teda, 8. Henich při premiéře první body, 9. Klesnil a pozici 10. nakonec bere teda Max Slezák.